Tak, dobré poledne. Dneska bychom si spolu měli povykládat o biochemii smyslů, nebo spíše o asi buněčných a molekulárních podkladech toho, jak fungují smysly. A než se pustíme do těch jednotlivých smyslů, tak si je můžeme možná nějakým způsobem rozdělit. Rozdělit si je třeba podle... Nebo takhle, jak bychom si je mohli rozdělit do nějakých skupin? Když se úplně probudíte, jaké smysly známe? Řekneme smysly, tak co tím myslíme? Určitě aspoň nějaký smysl znáte. Tak zrak, výborně. Sluch, skvělé. Čich, chuť, hmat. Co dál? To je těch klasických pět smyslů, ale samozřejmě víte, že nějakých smyslů nebo způsobů, jak vnímat různé věci v těle, je víc. Asi, ne? Máme spoustu chemoreceptorů všelijakých, ano. Máme baroreceptory, výborně, velmi důležité. Máme osmoreceptory, výborně. Tak to je hodně veliká skupina. Nociceptory, dobře, vnímání bolesti. Propriocepce a tak dále. Takže tím jsem jenom chtěl ukázat, že samozřejmě těch reálně těch smyslů je mnohem víc, ale dneska si budeme povídat hlavně o těch pěti, i když uvidíme, že ty principy a mechanismy, které se týkají těch pěti, jsou aplikovatelné v podstatě na všechny ostatní, o kterých jsme mluvili. Ještě vlastně jsme nezmínili jednu úplně takovou věc, celá důležitou. To byly ty nociceptory. Propriocepce, rovnováha. Dostaneme se k tomu, třeba vás to napadne, co jsme řekli. Nicméně, z téhleté veliké skupiny různých druhů smyslů, když se na ní podíváme jako celek, tak bychom ji mohli rozdělit do nějakých skupin podle typu modality, podle typu toho, co vnímají. Bychom je mohli dělit určitě mnoha různými způsoby, ale já myslím na jeden konkrétní. Můžete říct jakýkoliv, ne? Tak na který myslím, ale... Tak to už jste hodně blízko, takže na jednu stranu máme chemoreceptory a na druhou stranu, čili chemické receptory, a na druhou stranu máme úplně ne mechanické, fyzikální. Jo? Takže mechanické je podskupina těch fyzikálních smyslů, ale máme chemické smysly a fyzikální smysly. Čili chemické smysly detekují nějaké chemické sloučeniny a fyzikální smysly detekují nějakou obvykle změnu nebo intenzitu nějaké fyzikální veličiny. Takže to je úplně to největší dělení, ale zase, jak uvidíme, tak všechny ty chemické smysly mají něco velmi společného a všechny ty fyzikální smysly mají možná taky něco společného, ale to, co je zajímavé, existují tam vlastně překryvy a některé ty fyzikální smysly se vlastně chovají trošku jako chemické smysly, jak uvidíme za chvilku. Tak. Tu dnešní přednášku já jsem si postavil tak, že budeme těmi smysly procházet od těch, o kterých víme strašně moc, až bych řekl téměř všechno, až po ty smysly, o kterých doteď víme velice málo, až skoro nic. Takže takhle to nějak celé bude a budeme postupně zrychlovat a ty smysly budou kratší, nebo respektive to, co si o nich řekneme, bude kratší a budeme pokračovat. Tím prvním smyslem, o kterém víme téměř všechno, je zrak, čili detekce světla. A proč myslíte, že o něm víme skoro všechno? Že je proto spousta důvodů, ale... To si myslím, že je jeden z hlavních důvodů, no velmi důležitý, protože nás to nejvíc zajímá. A proč myslíte, že nás to nejvíc zajímá? Přesně tak. U člověka je zrak patrně nejdůležitějším smyslem, kterým vnímáme možná spolu se sluchem asi nejvíc informací a je pro nás tím pádem jako extrémně důležitý. A to si myslím, že je opravdu jeden z důvodů, proč o něm víme tolik. Ale jsou tam ještě takové jako praktičtější důvody, proč víme o zraku tolik. Jenom jestli vás to napadne, co by to třeba mohlo být.
Když chceme něco studovat, tak některé věci se studují snáze a některé se studují hůře. Máme spoustu druhů poškození, to je pravda, ale to by... A proč myslíte, že to je jednodušší zkoumat zrak? Protože jako by objektivní smysl, nebo jako... Já myslím, že by se dalo argumentovat, že zrak má taky každý trochu jinak. Někdo má ostřejší, někdo méně ostré, někdo vidí barvy takhle, někdo nevidí barvy. Úplně si nemyslím, že je objektivnější než jiné smysly. Že to oko můžeme jako vyndat? No jasně, jo. Přesně tak, jo. Že všechny ty receptory jsou pěkně na jednom místě, že jo. Zatímco, když bychom se zabývali hmatem, tak ty receptory jsou všude možně po kůži a je vlastně hrozně složité jako je nějak jako najít. Jo? Ty fotoreceptory jsou pěkně na jednom místě, je jich tam spousta, dají se poměrně snadno zvenku k ním jako dostat a různě manipulovat a tak dále. Takže čistě z praktického hlediska prostě ty fotoreceptory jsou nejsnáze zkoumatelné a proto taky o nich víme nejvíc. Tak čili začneme zrakem. A když se bavíme teda o zraku, tak tím detekčním orgánem je oko, anebo ještě specifičtěji, je sítnice. Jo, to znamená, že sítnice někdy se říká, jako, že je tkáň, ale dalo by se říct, že to je vlastně samostatný orgán, kde zbytek toho oka v podstatě jenom slouží k tomu, aby připravil světlo k té detekci, na sítnici. Vy o sítnici, o struktuře jistě už víte úplně všechno, takže nebudeme asi zacházet do velkých detailů, ale těmi samotnými světločivnými buňkami jsou tyčinky a čípky. Dobře, čili máme dva druhy světločivných buněk a možná za chvilku uvidíme, že jich tam ještě víc, ale máme dva základní druhy světločivných buněk. Čím se od sebe liší tyčinky a čípky? Tak, typem zrakového pigmentu, dobře. Jaký zrakový pigment máme, což je tedy ten samotný receptor, ten samotný molekulární receptor světla je ten zrakový pigment. Jaký pigment máme v tyčinkách? Rodopsín. A jaký pigment máme v čípcích? Tak všichni vždycky říkají jodopsín. Myslím si, že přesnější název jsou fotopsíny, nebo fotopsín a máme tři, takže fotopsíny. Jodopsín se traduje pořád v učebnicích, ale existuje velký nomenklaturní zmatek, co přesně ten jodopsín je. Podle některé literatury je to specifický světločivný pigment u kuřat. Jinde je to jenom jeden z fotopsínů, jeden konkrétní fotopsín se jmenuje jodopsín. Takže z mého pohledu je mnohem lepší, abyste používali ten obecnější termín, což jsou fotopsíny. A máme tedy tři různé fotopsíny pro ty tři různé druhy čípku. Takže ten jodopsín, myslím si, že to je matoucí. Co je ještě navíc velmi matoucí je, že ten název vypadá, že obsahuje jod, což vůbec není pravda. To slovo iodos znamená fialový. To též jako u jodu, ale nemá to nic společného s jodem, protože jod je taky fialový, tak oboje ty věci jsou fialové. Takže jodopsín radši ne, fotopsíny. Dobře, takže máme rozdílné světločivné pigmenty, ale jak uvidíme za chviličku, tak i když jsou rozdílné, tak se chovají ve svých molekulárních procesech úplně stejně. Čili ty všechny kaskády a tak dále jsou stejné, jak uvidíme za chviličku. Čím dál se liší tyčinky od čípků? Morfologicky, výborně. Já tu morfologii nebudu úplně nějak mega moc rozebírat, ale to, co samozřejmě víte, je velmi schematicky, že tohle je co? Takhle nějak vypadá, možná jsem to nakreslil špatně, tak to nepoznáte, ale třeba jo. A podle čeho jste poznali, že to je tyčinka? To dává smysl, ano. Ještě podle něčeho? Membránové disky, výborně, protože co má čípek místo membránových disků? Má jenom vchlípení membrány, výborně. To jsem nakreslil trošku blbě, ale to nevadí. Tak, nějaký čípek, takovýhle. Jo, takže ano, morfologicky se liší. A to, co vidíte na první pohled, kromě toho tvaru, je, že tyčinky mají membránové disky vevnitř té buňky, zatímco čípky mají vchlípeniny membrány. Ty membránové disky a ty vchlípeniny membrány samozřejmě slouží nějakému svému účelu, a to asi jakému účelu? K
čemu tam máme vchlípeniny nebo membránové disky? Zvětšení povrchu, protože ty světločivné pigmenty, to znamená rodopsín a fotopsíny, jsou membránové proteiny, jsou umístěné tady v membráně a tohle je způsob, jak toho zrakového pigmentu nebo toho světločivného pigmentu tam nacpat co nejvíc. V těch membránových discích tyčinky je zhruba 50% objemu je rodopsín, čili 50% objemu té membrány je reprezentováno rodopsínem. Samozřejmě jsou tam další proteiny, to znamená ty lipidy už tam v podstatě zbývá jenom jako velmi, velmi malá menšina. A těch disků je u tyčinky tolik, že zabírají 70% objemu toho vnějšího segmentu. Takže jenom 30% toho objemu zbývá na cytoplazmu. Čili jako vidíte, že je tam toho napěchováno opravdu, co se dá. Jo? Jestli jste viděli elektronogramy tyčinek, neviděli, tak vidíte, že je tam opravdu jako naštosovaný jedno vedle druhého. U čípku to též tady tu též funkci plní ty vchlípeniny membrány a smyslem je teda tam toho nacpat co nejvíc. Dobře. Další rozdíly mezi tyčinkami a čípky. Počet, dobře. OK, já si to nepamatuju, takže to musíte vědět vy. Ale jo. Tak, nejdřív druh vidění, a co ti myslíte? Pardon, nevím, kdo to řekl, ale ano. Dobře, tak to souvisí tedy s tou citlivostí, takže to můžeme spojit dohromady, protože když jsem měl ráno pro zahraniční studenty, jak ti říkali, jako barevné vidění, jo, což samozřejmě taky spolu souvisí. Nicméně ty jednotlivé buňky samozřejmě barevně nevidí, akorát těch čípků, respektive těch čípkových fotopsínů máme tři druhy, které mají rozdílná absorpční maxima a teprve v mozku se to složí do vnímání barev. Tohle je všechno asi jasné, ale ta citlivost je docela důležitá. Takže co se týče citlivosti, to znamená schopnosti detekovat nějaké nízké intenzity světla, které z těch buněk jsou citlivější, tyčinky jsou citlivější a jsou, dalo by se říct, z hlediska všech senzorů, detektorů světla, jsou citlivé extrémně. Jedna jediná tyčinka je totiž schopná detekovat jediný foton světla. To na první pohled může vypadat jako, že to vlastně není nic úžasného, protože ta buňka je malá, ten foton je taky malý, tak o co jde. Ale samozřejmě ten foton je mnoho řádů menší než ta buňka a nese vlastně zanedbatelné množství energie. Přesto je celá ta tyčinka, která je vlastně obrovská proti tomu fotonu, je schopná se aktivovat při pohlcení jednoho jediného fotonu, což je celkem neuvěřitelná věc. A za chvilku vidíme aspoň část toho, jak je to možné, že je takhle extrémně citlivá. Takže tyčinky jsou velice, velice citlivé, čípky jsou méně citlivé. Ale to má svoji obrácenou stranu mince. Co kdyby to bylo takhle, tak bychom si řekli, no tak proč nemáme ty čípky taky tak citlivé, že jo? Přesně tak. V tuto chvíli, kde sedíme v poměrně dobře osvětlené místnosti, tak naše tyčinky jsou naprosto nepoužitelné. Ty vydávají 100% signál. Jsou přehlcené, jsou nasycené a v podstatě už nejsou schopny rozlišovat změny intenzity světla. Jo? Prostě při tomhletom osvětlení tyčinky jsou vyřazené z funkce. Jo? Zatímco čípky mají, na rozdíl tyčinek, mají mnohem větší dynamickou šíři. To znamená, že jsou schopny odlišovat změny intenzity v mnohem širším pásmu intenzit v podstatě. Jo? Takže zatímco tyčinky jsou velice, velice citlivé, ale už při v podstatě mírné intenzitě světla jsou zahlceny a dávají 100%, tak u těch čípků jsou možné gradace intenzity vlastně v mnohem větším rozmezí intenzit. Jo? Takže fotopické a skotopické vidění, nebo jinými slovy vidění při plné intenzitě světla, a ti z vás, kdo třeba fotíte trochu, tak víte, že zatímco naše oči mají tendenci vidět, jako je dost světla, i ve chvíli, kdy je rozsvícená jedna lampa v místnosti a je tma venku, tak nám to připadá, že tam je vlastně dost světla. Ale když fotíte, tak zjistíte, že tam je vlastně strašně málo světla, že ten senzor toho fotoaparátu nebo film, záleží na co fotíte, je vlastně vůbec tam nic nevidí a je to úplně temnota. A my stejně tak hodně světla vidíme, když bychom teďka šli ven, kde samozřejmě ta intenzita je milionkrát, 10 milionkrát, možná 100 milionkrát větší, tak nám připadá taky, že tam je dost světla. Furt jako jsme schopni se na to adaptovat, což ta elektronika třeba schopná není. A tohle to právě zajišťují ty čípky, protože mají teda tu širokou dynamickou šíři.
a dokáží ty intenzity. Takže dokáží ty intenzity rozlišovat i při větší intenzitě světla. Takže tyčinky jsou citlivější, ale hned se zahltí, zatímco čípky to zvládají i při vyšších intenzitách. Dobře. Tak jo, ještě nějaké zásadní rozdíly? Asi ne. Tak se můžeme podívat na to, jak to funguje, jaký mechanismus zatím je a jaké mechanismy jsou třeba i za tou rozdílnou citlivostí. Ty světločivné pigmenty, to znamená fotopsíny a rodopsín, jsou strukturně normální receptory spřažené z G-proteiny. Dokonce rodopsín je vůbec ten první receptor spřažený s G-proteinem, který byl objeven, a všechny následné, protože se k němu dá snadno dostat, a všechny následné G-proteiny byly potom vlastně objeveny až na základě analogie nebo homologie s tím rodopsínem. Jo, takže rodopsín a jeho mechanismus byl objeven první, pak teprve se dívali na genom a říkali, že tady jsou nějaké podobné proteiny, které vypadají, mají podobnou sekvenci, a tím teprve zjistili, že existují další G-proteinové receptory jako adrenergní receptory a tak podobně. Tak, jsou to G-proteinové receptory a já, když jsme si rozdělovali ty smysly na fyzikální a chemické, tak samozřejmě zrak je smysl fyzikální. Nicméně, když se podíváme na ten mechanismus, jakým je detekován, tak je to v podstatě chemický smysl. I když teda vnímá jako fyzikální veličinu, tak vevnitř to funguje vlastně chemicky. Vy samozřejmě víte, že ty světločivné pigmenty nejsou složeny jenom z proteinů, z těch opsínů, ale mají taky nějakou prostetickou skupinu, nebo se tomu tak dá říkat, nějakou neproteinovou složku, a tou je retinal. A specificky za tmy, to znamená v tom základním stavu, je to izomer retinalu, který se jmenuje 11-cis retinal. Tohle platí pro všechny světločivné pigmenty, takže tohle je všechno stejné, ať už pro fotopsíny nebo na rodopsíny. 11-cis retinal. Tohle je velice neobvyklý izomer retinalu, protože samozřejmě retinal je odvozený od retinolu, což je vitamin A, výborně. Takže normální retinol je all trans retinol. Všechny vazby, které tam jsou, a uvidíme, já za chvilku nakreslím tu strukturu, vím, že jich tam spousta, jsou v konfiguraci trans. Tady pro detekci světla si ty světločivné buňky, uvidíme za chvilku, že to nejsou úplně ty světločivné buňky, se vyrobí velice specifický izomer, který se jmenuje 11-cis retinal, a ten potom slouží k té samotné detekci světla. Já vám tu strukturu nakreslím ne proto, abyste ji dokázali nakreslit, ale protože je, myslím, docela instruktivní vidět ty změny, které tam probíhají. Takhle vypadá 11-cis retinál. Tohle je ta cis vazba. Tohle je ona. Proč jsem tady nakreslil tady tuhle divnou věc? Co to je? To je napojení, ale ne na G-protein. Na ten opsín, na tu bílkovinnou část, výborně. A tady je to napojeno přes lizín, kovalentní vazbou. A tady téhle struktuře říkáme, v organické chemii je to taková typická struktura, když aldehyd reaguje s amínem. Viděli jste to transaminaz, s pyridoxalfosfátem, šifová baze, výborně. To šifová baze. Normálně to je ještě protonované, tedy šifová baze, dobře, takhle je to napojeno tedy na ten kovalentně, na ten opsín. A takhle teda vypadá ten 11-cis retinal. Co si všimnete, když se podíváte na tu strukturu, tak si všimnete, že tam je spousta dvojných vazeb a ty dvojné vazby jsou nějaké speciální. No, možná ne speciální, ale výborně, jsou všechny konjugované a je to poměrně velký konjugovaný systém.
A my jsme si říkali, vždycky loni jsme si říkali, když vidíme spoustu konjugovaných dvojných vazeb, tak co to většinou znamená? Že to je barevné. Jo? Že ta sloučenina je barevná. Jinými slovy, že pohlcuje světlo ve viditelné části spektra. Jo? Většina organických sloučenin, které mají nějakou dvojnou vazbu, tak pohlcují nějaké světlo, téměř vždycky infračervené a téměř vždycky ultrafialové, ale jenom některé sloučeniny jsou schopny pohltit světlo v té viditelné části spektra, čili s energií, kterou my vidíme. A většinou jsou to ty, které mají velké systémy konjugovaných vazeb. Vzpomeňte si, z loňska jsme si říkali o hemu, že tam je spousta těch dvojných vazeb, proto hem je červený a tak podobně. Takže stejně tak ten retinál je, řekněme, tmavo-červený až fialový a po zabudování do toho opsínu, podle toho, v jakém opsínu je, ještě částečně mění to svoje absorpční maximum, proto máme ty tři různé fotopsíny. Nicméně je to ten konjugovaný systém dvojných vazeb, který mu umožní pohltit foton viditelného světla. Tak, co se stane, když ten foton přijde? Je teda pohlcen, excituje celý ten systém těch pí elektronů, které tam jsou, a protože samozřejmě víte, že ty dvojné vazby nemůžou samovolně izomerovat, teda oni můžou, ale je to poměrně hodně těžké, proto máme cis-trans izomery, jinak by to nefungovalo, tak v případě, že ten pí elektronový systém je excitovaný, tak najednou je možné podél těch vazeb je otáčet. A co se stane s poměrně vysokou pravděpodobností tady, je to, že ta cis vazba se otočí na trans vazbu. Jo, ten cis izomer je relativně málo termodynamicky stabilní ve srovnání s tím old trans izomerem, takže s určitou pravděpodobností asi 60% nebo tak nějak se překlopí do té old trans konfigurace. Nějak takhle, doufám, že by tam nechybí nějaké uhlíky. Tak. Jo, takže ta 11 cis izomeruje na trans a vznikne all trans retinal. Už tady, nebo jeden z důvodů, proč vám kreslím tu strukturu, je, že vidíte, že dojde k poměrně zásadní změně tvaru té molekuly. A vzhledem k tomu, že ten retinal je zabudovaný vevnitř v tom proteinu, v tom opsínu, nebo teda v rodopsínu a fotopsínu, tak tahle ta změna tvaru té molekuly, toho retinalu, samozřejmě vede ke změně konfigurace, konformace toho celého proteinu a ten protein se aktivuje. Když jsem říkal, že existuje určitý překryv nebo určitá spojitost mezi tímhle fyzikálním smyslem, to znamená zrakem nebo detekcí světla a chemickými smysly, tak samozřejmě tady můžete vidět, když máme klasický G-proteinový receptor, tak přijde nějaký ligand, adrenalin, to je jedno, naváže se tam a změní konformaci toho receptoru, který se potom aktivuje. Tady si v podstatě můžeme představit, že tím ligandem je retinál a jediné, co se stane, je, že změní tu svoji konfiguraci a tím ten receptor aktivuje. Takže jakoby jedná se o chemickou detekci nějaké fyzikální modality. Jo, dává to smysl? Není to ještě víc matoucí? Než... Ne, dobře. Tak, touhletou změnou konfigurace se tedy aktivuje ten rodopsín nebo fotopsín a protože to je receptor spřežený s G-proteinem, tak se spustí klasická kaskáda, to znamená, je aktivovaný G-protein. Ten G-protein v tomhletom případě se jmenuje transducín, označuje se jako GT, transducín, a je to teda zase první G-protein, který byl identifikován. A co se stane, když se aktivuje G-protein? Výborně, čili vypadne to GDP, které je vevnitř, naváže se GTP a vede to k disociaci alfa podjednotky a beta gamma dimeru. Takže GT alfa beta gamma. A většinou obě ty části toho dimeru potom způsobují nějaké signální věci. Většinou nás zajímá víc ta alfa podjednotka. A v tomto případě ta alfa podjednotka aktivuje enzym fosfodiesterázu. Aktivuje fosfodiesterázu.
Co dělá fosfodiesteráza? No, co dělají fosfodiesterázy? Fosfodiesterázy. Dobře, obecně fosfodiesterázy dělají. Rozkládají cyklické nukleotidy a v tomto případě opravdu se jedná o fosfodiesterázu, která je specifická pro CGMP, takže rozkládá CGMP. Na co? Na GMP, výborně. Na GMP. Tak, co tohle způsobí? Tady se dostáváme k něčemu, co odlišuje světločivné buňky v podstatě od všech ostatních senzorických buněk, protože funguje úplně opačně. V něčem funguje úplně opačně. V případě nepřítomnosti světla, čili ve tmě, jsou oba typy těch buněk, to znamená jak tyčinky, tak čípky, jsou stabilně depolarizované. A jsou depolarizované proto, že mají v membráně CGMP-dependentní sodíkové kanály, kterými ve tmě proniká dovnitř neustále nějaké množství sodných iontů. A tohle to udržuje ty ve tmě, když jsme, tak tohle udržuje všechny ty světločivné buňky v depolarizovaném stavu. Jo? Takže tady je to úplně opačná logika než u všech ostatních senzorických nebo nervových buněk, které se depolarizují, když se aktivují. Tady ve tmě jsou vlastně jakoby aktivované a jsou depolarizované. Jakmile ale touhletou kaskádou se aktivuje fosfodiesteráza, tak se sníží koncentrace CGMP. A protože ty sodíkové kanály jsou dependentní na CGMP, tak se uzavřou. Jakmile se uzavřou, tak ta buňka se účinkem zejména kaliových kanálů a potom NAK a AT pázy se repolarizuje nebo hyperpolarizuje. Tak, to znamená v neaktivním stavu ve tmě jsou ty buňky depolarizované a jakmile na ně posvítíme, tak oni se repolarizují nebo hyperpolarizují. Tak a teď si řeknete, no jakým způsobem se ale dá tahle ta hyperpolarizace dát vědět do toho mozku, že jo? To je velmi neobvyklá věc, většinou máme depolarizaci, která pak nějak způsobí nějaké věci, ale jak to funguje u hyperpolarizace. No, ty světločivné buňky jsou napojené na první nervové buňky, které se jmenují, jak? Jmenují se bipolární buňky. Jak takhle. A ty jsou potom napojeny na ganglionové buňky, které už vedou ten signál do mozku. Plus tam máme nějaké další typy buněk, amakrinní a tak dál, což jsou interneurony, které to propojují a nějaké další, o kterých si možná řekneme za chvilku. Tak, co se tam děje? Ve tmě, když ty fotoreceptory jsou depolarizované, tak jako každá správná depolarizovaná buňka vylévají neurotransmiter. A tím neurotransmiterem je tady glutamát. Znamená, ve tmě se neustále vypouští nějaké množství glutamátu. Do té synapse. Když se posvítí světlo na ty fotoreceptory, tak oni se hyperpolarizují a zase jako každá správná nervová nebo jiná buňka přestanou nebo sníží to vypouštění toho glutamátu. Potud to všechno nějak jako dává smysl. Tak, co se ale potom děje dál? Ty bipolární buňky, které tam jsou, existují ve dvou typech. Existují on buňky a off buňky. Bipolární. Ty jejich názvy celkem jako dávají smysl. Ty on buňky jsou ty, které se aktivují, když je tam světlo. A ty off buňky, bipolární, se deaktivují, když na ně posvítí světlo. Tak. Jak tohle to může fungovat? Jakým způsobem to může fungovat? Máme světločivnou buňku, která vypouští ve tmě glutamát, když se posvítí, přestane vypouštět glutamát. Jak může fungovat to, že některé bipolární buňky se přitom v přítomnosti světla aktivují, excitují a jiné se deaktivují?
Ne. Tohle je všechno. Samozřejmě ty amakrýní buňky a tak dále to ještě trošičku komplikují, ale takhle to stačí. Výborně. Mají jiné receptory. Jo? Čili ty on buňky a off buňky mají jiné receptory pro glutamát. Jaké receptory, myslím typem, ne nutně konkrétní druh, jaké receptory budou mít ty off buňky? Jaké receptory pro glutamát? Nemyslím to jejich jméno, ale jako jaký druh receptor? Nějaký excitační, jo? No, aktivační, to je jedno. Jo? Nějaký excitační receptory, protože když pak vypneme ten glutamát, tak oni se vypnou taky. Jo? Posvítíme, vypneme glutamát, oni se vypnou taky. Proto se jmenují off buňky a ty mají excitační glutamátergní receptory. V tomto případě jsou to AMPA receptory, nebo asi ty hlavní jsou AMPA receptory, což, jak si jistě vzpomenete, jsou ionotropní glutamátové receptory. Jak to bude u těch on buněk? Tam budou receptory inhibiční. V tomto případě je to jeden podtyp metabotropních glutamátergních receptorů, které jsou inhibiční, teda ten podtyp je inhibiční. A když vypneme ten glutamát, světlem vypneme ten glutamát, tak tyhle ty buňky se spontánně depolarizují. Jo, protože tam mají nějaký leak kanály, který je spontánně depolarizují. To znamená, jakmile odstraníme tu inhibici, tak oni se depolarizují a vyšlou signál do mozku. Jo. Tak a teď si řeknete, proč tady máme nějaké takovéhle jako dva druhy buněk, proč tam nejsou jenom on nebo jenom off. Možná jste to uslyšeli ve fyziologii, ale ta sítnice sama o sobě není jenom nějakým jednoduchým detektorem, který by jenom detekoval, tady je aktivovaná tyčinka, tady je aktivovaný čípek, ale je to v podstatě už poměrně dost komplexní část toho celého, té celé dráhy detekce a zpracování obrazu a velká část zpracování toho signálu už probíhá přímo v sítnici. To znamená, třeba ty on-off bipolární buňky jsou uspořádané takovým způsobem, aby dokázaly v podstatě přesněji izolovat hrany jednotlivých osvětlených a neosvětlených věcí. To znamená, oni dokážou poznat, nebo respektive dokážou poznat svým způsobem a zpřesnit, kde je hrana toho osvíceného a neosvíceného. Jo? Normální, když přichází světlo, tak samozřejmě to není přesně ohraničené, ale to světlo aktivuje trošku i ty buňky kolem. A to uspořádání těch on-off buněk dokáže vlastně relativně složitým mechanismem dokáže tyhle ty věci odizolovat. To znamená, ten signál, který odchází, samozřejmě ještě pak jsou tam ty interneurony, které ještě dělají další jako procesování toho obrazu a ze sítnice už vlastně přichází do mozku poměrně zpracovaný obraz, jo, který se potom dál zpracovává. Tak. Je pochopitelný to, jak fungují ty on-off buňky. Je to trošičku celý kontraintuitivní, protože to nějak funguje. Jsou to takový negace, ale rozumíte tomu, jak to funguje? Dává to smysl? Super. Ano. Když se teda rozsvítí to světlo, tak to zůstane s těma on buňkama? Ty se depolarizují, ty se zapnou. Jo, proto jsou on. Ještě nějaký další dotaz tady k tomu mechanismu? Ne. Dobře. Tak. Takhle jsme si řekli, jak se to celé spustí, ale ještě si taky musíme říct, jak se to celé zase vypne. To znamená, jak ten signál, celou tu signální kaskádu, jak můžeme zastavit. Ten nejrychlejší mechanismus, který zastaví signalizaci z té konkrétní molekuly rodopsínu nebo fotopsínu aktivovaného, je mechanismus, který je úplně stejný pro všechny G-proteinové receptory. A my jsme loni ho zmínili, ale moc jsme neprobírali. Vzpomene si někdo, co je takovým tím klasickým desenzitizačním mechanismem? To ne. A jakým způsobem? Jakým? Že se hydrolyzuje to GTP a tak dále. Dobře, ale toto úplně nevypne, protože pokud ten receptor, pokud ten fotopsín nebo rodopsín je pořád v té aktivní konformaci, tak ten G-protein, který se spojí dohromady, je zase aktivován a pořád to jako jede dál. Takže jo, ale ne úplně. To je až možná za dlouho, ale zrovna tady to moc nefunguje. Ten první krok je fosforilace toho receptoru.
Existuje skupina kináz, které se jmenují GRK, to znamená G protein coupled receptor kinase. Kinázy G proteinových receptorů nebo receptorů spojených s G proteiny, které se vlastně aktivují spolu s aktivací toho receptoru a fosforilují ho. Už ta fosforilace sníží jeho aktivitu, ale na ten fosforilovaný receptor se v zápětí naváže protein arestín. A ten receptor vypne. Tohle to je mechanismus, který funguje u všech G proteinových receptorů. Takže pokud si vzpomenete, když jsme si loni říkali o třeba těch sprejích do nosu na rýmu, které fungují jak? Jsou to alfa 1 agonisté, výborně. A řekli jsme si, že poměrně rychle na ně začíná vznikat tolerance. A ten první krok té tolerance je, že když máme ty aktivované receptory, tak tam přijde ta kináza, fosforiluje, naváže se ten arestín a tím je vypne a oni přestanou být aktivní. Až teprve v další fázi dochází k té endocytóze a ke zničení těch receptorů, což je mimochodem mechanismus, který začíná tady tímhletím. Takže první krok v té inaktivaci toho receptoru je tady tahleta, ten nejrychlejší krok je fosforilace a navázání arestínu. Tím se teda vypne celá kaskáda a ten fotoreceptor, ta konkrétní molekula přestává být aktivní. Nicméně tohle ještě není konec. Jakmile se ten 11-cis retinal přemění na all-trans retinal, tak on najednou se jakoby nevejde do toho proteinu a dojde ke spontánní, po nějakých pár vteřinách, dojde ke spontánní hydrolýze té Schiffovy baze a ten all-trans retinal se dostane ven z toho proteinu. Čím samozřejmě ta konkrétní molekula přestává být jakkoliv funkční, už nic neaktivuje, prostě je to protein. Dokonce ten protein ztratí barvu, logicky, jo, protože už tam nemá to, co je tam barevné. Takže když se dělají experimenty, kde třeba laserem se aktivují různé části tyčinky, tak ta část, která se aktivuje tím světlem, tak během pár vteřin vlastně vybledne. A je možný tu plošku sledovat, třeba jak se pohybuje, nebo a tak dále. Je s tím spousta zajímavých experimentů. Tak, ale co teďka s tím all-trans retinalem? No tak logické je, že ho musíme zase vrátit zpátky do té 11-cis konfigurace, aby se znova mohl použít pro tenhle ten cyklus. To, co je zajímavé, a je to jenom u obratlovců, tenhle ten mechanismus, za chvilku si řekneme, jak je to u bezobratlých, ale u obratlovců to funguje poměrně hodně komplikovaně. Samotné ty fotoreceptorové buňky, to znamená tyčinky a čípky, nejsou schopné, nemají ty enzymy, pro tu zpětnou izomeraci do toho 11-cis izomeru. Takže se stane to, že ten 11-cis retinal je redukován na 11-cis, pardon, ten all-trans retinal je redukován na all-trans retinol. Redukce na all-trans retinol. A ten all-trans retinol je exportován ven z té buňky. A převezme si ho jiná buňka, která je hned v blízké souvislosti s těmi vnějšími segmenty, ale ještě jsme si o nich neříkali, a to je buňka nebo buňky. V čem sedí ty vnější segmenty? V pigmentovém epitelu. Takže ten all-trans retinol je exportován do buňky pigmentového epitelu. Kde je ta specifická izomeráza, která z něho udělá 11-cis retinol, což mimochodem z hlediska biochemie je jedna z nejpozoruhodnějších enzymatických reakcí, protože když se podíváte na tu molekulu, tak jakoby chemicky ta molekula toho retinalu, toho all-trans retinolu je neuvěřitelně nudná a nezajímavá. Na ní není čeho by se ten enzym jako chytil, aby poznal, kde je hlava, kde je pata a kde je který uhlík. Jo? Tam nejsou žádné funkční skupiny, nic. Jo? To je prostě takový jenom jako uhlovodík veliký. Jo? A tím pádem to, že ten enzym je schopen najít ten 11. uhlík a tam provést tu změnu, je jako úplně neuvěřitelná věc. Jo? Asi vám to tak nepřijde, ale je to dost jako neuvěřitelný. Jo? Tak, nicméně to zvládne, udělá z něho 11-cis retinol a ten 11-cis retinol
je importován zpátky do té světločivné buňky, tam je zase oxidován na 11 cis retinál a je zabudován zpátky do té molekuly, kde to zrovna chybí. Samozřejmě ne asi do té stejné, ale tam, kde to zrovna chybí. Tenhle ten retinolový cyklus probíhá v podstatě úplně stejně v tyčinkách i v čípcích, ale zdá se, že čípky, a má to nějaké funkční dopady, že čípky jsou schopny využít k té recyklaci ještě další typ buněk, o kterém jsme si taky neříkali, ale jsou to v podstatě gliové buňky sitnice a jmenují se Millerovy buňky. A zdá se, že pro čípky ty Millerovy buňky jsou taky dalším místem, kde tahle ta recyklace probíhá. Takže recyklace toho retinolu je mnohem rychlejší u čípků, což taky zřejmě je jedním z důvodů, proč čípky se mnohem rychleji regenerují a mnohem rychleji zase získávají znovu tu svoji senzitivitu. Zatímco u tyčinek, když je jednou saturujeme, tak trvá až hodinu, než získají zpátky vlastně tu svoji plnou. To znamená, to znáte, když z osvětleného pokoje vyjdete ven do tmy, tak trvá hrozně dlouho, než vlastně získáte zase tu citlivost. Je možné, že jedním z důvodů je způsobené, je to, že tyčinky můžou používat jenom pigmentový epitel, zatímco čípky používají i Millerovy buňky pro tu recyklaci. Tak. Asi poslední věc, kterou jenom chci říct, je, jak je možné, že ta detekce světla, aspoň u tyčinek, je tak extrémně citlivá. No je to dáno tím, že zaprvé samozřejmě je tam napěchováno neuvěřitelné množství, do každé té buňky je napěchováno neuvěřitelné množství těch fotorecepčních proteinů, to znamená, ta pravděpodobnost, že nějaký foton bude zachycen, je veliká. Ale ta druhá věc je to velikánské zesílení celé té kaskády. Protože každý aktivovaný fotoreceptor, každá aktivovaná molekula toho rhodopsinu, fotopsinu může aktivovat až 100 za tu dobu, kdy existuje, za tu dobu, než ji deaktivuje kináza a tak dále, tak může aktivovat až 100 molekul G-proteinu, transducínu. Ten transducín může potom zase v době tého svého života aktivovat několik stovek molekul fosfodiesterázy a ta fosfodiesteráza aktivovaná zase může za tu dobu, kdy je aktivovaná, tak může hydrolyzovat spoustu tisíce molekul toho CGMP. Takže to obrovské zesílení, které tady je, umožňuje tu velikánskou citlivost. Vysvětlení toho, proč čípky mají tak širokou dynamickou šíři, by bylo strašně komplikované a některé věci pořád ještě nejsou úplně jasné. To, co je ale zajímavé, je, že ty funkční rozdíly mezi tyčinkami a čípkami nejsou dané tím světločivným pigmentem. Když v experimentu transgením exprimovali čípkové fotopsíny v tyčinkách a naopak rhodopsín v čípcích, tak ty čípky se pořád chovaly jako čípky a ty tyčinky se pořád chovaly jako tyčinky. To znamená, že samozřejmě absorbovali třeba jinou vlnovou délku, ale jinak se chovaly úplně stejně. To znamená, v tom světločivném pigmentu ten hlavní rozdíl není. S tou výjimkou těch různých absorpčních maxim. Čili všechno je to v té signální kaskádě a v různých regulacích, které jsou s tím spojené. Tak, ještě jedna věc, a už teda zapínáme trochu víc času, než jsem si myslel. Já jsem trošku řekl, že možná těch světločivných buněk máme více. Asi před 6 lety nebo tak nějak byla objevena další světločivná buňka v mozku, respektive další světločivný pigment, který se jmenuje melanopsín. A melanopsín je přítomen v některých gangliových buňkách. Čili některé gangliové buňky se chovají taky jako světločivné buňky a obsahují zvláštní pigment, který se jmenuje melanopsín. Jak se na to přišlo? Přišlo se na to tak, že lidi, pacienti, pacientky, kteří mají totální retinální degeneraci, to znamená, nemají vůbec žádné tyčinky a nemají vůbec žádné čípky, tak jsou pořád schopni synchronizovat svoje cirkadiální rytmy se světlem a tmou. A byla veliká záhada, jak je to možné, když nejsou vlastně schopni vůbec vnímat žádné světlo. A na základě toho se teda zjistilo, že některé část gangliových buněk obsahuje tenhle světločivný pigment, který se jmenuje melanopsín. To, co je hrozně zajímavé na tom melanopsínu, je, že melanopsín je vlastně evoluční pozůstatek, nebo jak by se to dalo říct, melanopsín je totiž typ světločivného pigmentu, který mají bezobratlí. To znamená hmyz a různí hlavonožci a tak dál. Mají tenhle ten typ pigmentu a my jsme si ho z té evoluce z nějakého posledního společného předka donesli až sem.
Co je na tom, nebo jako co dělá ten melanopsin zajímavý z hlediska funkčního, je to takzvaný bistabilní pigment. Bistabilní pigment znamená, že na rozdíl od rodopsínu a fotopsínu, my když provedeme tu izomeraci, tak pak se ten all-trans-retinál vypustí ven a musí být recyklován. U melanopsínu a u všech bezobratlých fotoreceptorů ta izomerace probíhá přímo v tom světločimném pigmentu. To znamená, první foton, který přijde, izomeruje 11 transretinal na all-trans-retinal, pak přijde druhý foton a ten ho zase překlikne zpátky do toho 11 cis. A v podstatě se takhle jako překlápí z toho jednoho na druhý a není tam vůbec nevyžaduje ten složitý cyklus recyklační. Nemyslím si, že to je melanopsín, ale nevím to. Nevím. Ale nemyslím si, že to je pozůstatek tady toho, jako tohodle. No. Myslím si, že to je někde mnohem hlouběji evolučně, ale to nevím. Tak, dáme si 4minutovou přestávku a budeme pokračovat čichem. Máte nějaké neodkladné dotazy ke zraku? Tak se posuneme k dalšímu, asi druhému nejlépe prostudovanému smyslu, což je čich. Čich je samozřejmě taky chemoreceptor, tam předtím byl fyzikální, ale je to chemický smysl. A ten důvod, proč je tak dobře prozkoumaný, je pravděpodobně velmi podobný jako u toho zraku. A to je, že je relativně snadno dostupný a všechny ty receptory jsou pěkně na jednom místě. Co je tedy tím čichovým orgánem, tím detekčním orgánem čichu? Čichový epitel, který máme někde na stropu nosní rutiny. A v tom čichovém epitelu, kromě samozřejmě epiteliálních buněk, jsou také čichové neurony. A ty jsou těmi detekčními buňkami, těmi samotnými senzory. Tak, asi víte, jak to všechno vypadá, že mám tam nějaké epiteliální buňky. Mezi nimi jsou ty čichové neurony a ty čichové neurony vysílají svoje axony skrze lamina cribriformis. Kam? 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 Vysílají? Výborně, do čichového bulbu, který tady někde leží. A tam se přepojují ve strukturách, které se jmenují. Glomeruly, čichové glomeruly. Se přepojí nějaké další buňky, mitrální buňky a tak dál. A dál běží ta dráha. To se jistě ještě naučíte. Dneska nás to zajímat tolik nebude, ale je tam něco funkčně zajímavého. Tak. Ty čichové neurony, aby byly schopné detekovat různé chemické látky, které potom vnímáme, jakože mají nějaký zápach nebo vůni, tak musí exprimovat, nebo exprimují specifické receptory. Ty receptory, v podstatě český název proto podle mě úplně není, je receptory odorantů, asi by se dalo říct. V angličtině jsou to olfactory receptors, čichové receptory asi. Což jsou G-proteinové receptory, čili receptory spřažené s G-proteinem a jsou relativně nespecifické. To znamená, většina z těchto čichových receptorů, budeme takhle říkat, čichové receptory, dokáží být aktivovány nebo odpovídají na relativně širokou škálu někdy i chemicky poměrně nepodobných látek. Jo, takže ta jejich specificita je menší než specificita třeba adrenergních receptorů, které se taky dokáží na spoustu různých látek reagovat, ale většina z nich je chemicky docela podobných. U těch odorantů někdy je to chemicky docela odlišné, ale z nějakého důvodu se pak nějak složí stejně v tom receptoru, že vypadají podobně. Ta skupina G-proteinových receptorů, které odpovídají na odoranty, čili těch čichových receptorů, je největší rodinou G-proteinových receptorů v našem genomu. U člověka je funkčních asi 400 genů pro odorantové receptory. Zhruba 400.
což z nich teda tvoří absolutně největší rodinu všech G-proteinových receptorů. Jak by vás asi napadlo, tak proto, aby ta detekce těch jednotlivých odorantů byla přesná, tak je potřeba, aby každý ten čichový neuron exprimoval právě jeden z těchto 400 genů. Kdybych tam bylo víc, tak se nepozná, jestli je aktivovaný tím nebo tím. To asi celkem jako dává smysl. To znamená, že každý ten čichový neuron, když vzniká, tak si vybere náhodně z toho celého repertoáru 400 genů, si vybere jeden. Potud by to ještě nebylo až tak zvláštní, ale to, co je zajímavé, a v tom se čichové neurony liší pravděpodobně od všech ostatních buněk v organismu, je, že si ten čichový neuron vybere jenom jednu alelu toho genu. To znamená, zatímco většina, nebo všechny ostatní proteiny v buňkách jsou vždycky exprimované nezávisle na tom, jestli je ta alela nebo ta alela, tak tady si ten čichový neuron vybere vždycky jenom jednu alelu. Zase to svým způsobem dává smysl, protože když chceme, aby to bylo co nejpřesnější, tak ta druhá alela, kterou máme od druhého rodiče, může být nějakým způsobem pozměněná, mutovaná, může mít trošičku jinou specifitu. Tak si to aspoň já vysvětluju, proč tady dochází k té alelické exkluzi, která jinde je vzácná nebo se nevyskytuje. Takže každý čichový neuron exprimuje právě jenom jednu alelu jednoho jediného genu pro odorantový receptor. Nicméně, v tom čichovém epitelu samozřejmě nemáme jenom po jednom z těch neuronů, malý moment, po jednom z těch neuronů, kde každý má jenom jeden, ale ty čichové neurony, které exprimují tu danou alelu toho daného čichového receptoru, tak jsou rozmístěny po celém tom čichovém epitelu. To znamená, je jich tam spousta a jsou na různých místech. Ano? Já si to dobře chápu, tak teda budu mít jako neuron, který exprimuje jednu alelu a ten druhý, který bude mít jako i druhou. Ano. Takže bude jako stejný vlastně receptor. Ano. V podstatě je to čistě náhodný. Ano, může to tak být. Ano. A taky nemusí, ale může. Jo. Není záruka. Já jako nechám potom, kde to nebude, že se vybírá tu alelu. Že? Jako když... Já to teď to možná řeknu. Proč je to důležité. Takže ty čichové neurony, které exprimují tu jednu alelu, jsou různě rozmístěné po tom čichovém epitelu. Nicméně, axony všech těch čichových neuronů, které exprimují právě tu jednu jedinou alelu, se všechny propojují v jednom glomerulu, v tom čichovém bulbu. To znamená, axony ze všech neuronů, které exprimují tu stejnou alelu toho stejného receptoru, se propojují dohromady, nezávisle na tom, kde jsou. To asi odpovídá na tu vaši otázku. To znamená, signál z jedné alely se propojí vždycky v jednom glomerulu, signál z druhé alely půjde do úplně jiného glomerulu, signál z úplně jiného genu půjde ještě do jiného glomerulu a pak se přepojí na jiné buňky. Ano. Tak já exprimuji jakoby v jedné buňce jako jednu alelu a v druhé buňce. Ano. Je to tak. Jo. Můžu mít to, když mám 400 genů, tak můžu mít 800. Ano, přesně tak. 800 různých receptorů. Je velmi pravděpodobný, že ty alely budou tak podobný, že to je v podstatě stejný, ale člověk nikdy neví. Jo. Takže všechny ty vlastně stejné čichové receptory se propojují do stejného glomeru. To na první pohled zase zní úplně logicky, ale ten mechanismus, kterým ty čichové neurony najdou ten správný glomerulus, je pořád neznámý. Pořád nevíme, jak je to možné, že si najdou cestu do toho správného glomeru. Jo? Co je tam navede a jak poznají, že mají tu stejnou alelu, vzhledem k tomu, že často se ty geny liší jako velmi, velmi maličko. Že jo? Tak jako jak je to možné, že to najdou? Je to ještě zajímavější v tom, že ty čichové neurony jsou jedněmi z mála neuronů, které jsou schopny regenerovat. Pokud dojde k poškození toho čichového epitelu a ne k jeho kompletnímu zničení, tak jsou tam v podstatě kmenové buňky, které jsou schopny vyprodukovat nové čichové neurony. A pozor, ty nové čichové neurony si zase najdou cestu do toho správného glomerulu, tam, aby byly zase spojené s těmi správnými neurony, které exprimují zase tu stejnou alelu. To je strašně zajímavá věc, která pořád se neví, jak funguje. Tak, jak jsem říkal, každý ten čichový receptor je schopen odpovídat nebo být aktivován docela širokou škálu různých chemikálií. Takže to zpracovávání toho signálu z toho celého čichového epitelu je hrozně komplexní záležitostí. Dovedete si představit, že to není jako tak jako na sítnici, kde prostě buď ten bod svítí nebo nesvítí, jo, ale tady ten bod v uvozovkách jednak není bod, ale je to rozmístěno po celém tom čichovém epitelu a v podstatě vám to říká, no může to být jedna tady z těchto pěti nebo šesti nebo sedmi nebo deseti různých molekul, zároveň ale jedna molekula
je schopná aktivovat několik čichových receptorů, takže tady jsou prostě veliké překryvy v tom, co vlastně se jak aktivuje. Navíc se ukázalo, že to kódování toho čichového signálu taky závisí na prostoru a času, to znamená, která část toho čichového epitelu, ve který okamžik je aktivována tou danou molekulou, mění to, jak vnímáme ten daný čichový signál. Například to, co hraje roli, je, že samozřejmě ty čichové neurony, respektive ty části, které exprimují ty receptory, jsou vlastně zabořeny v tom hlenu, který tam je. A třeba to, jak rychle ta daná čichová molekula proniká tím hlenem, ve které v různé části toho epitelu, má vliv na to, jak se to detekuje potom v mozku, jak se to složí dohromady. Jo, takže ta komplexita vnímání těch čichových věmů je neuvěřitelně velikánská. A je vidět, že ten smysl, který vypadá možná, nebo si lidi myslí, jak je vlastně nesofistikovaný, tak je strašně složitý. S tím se taky pojí takový mýtus, který se propaguje pořád v učebnicích a všude možně. A to je ten mýtus, že lidský čich je vlastně nějakým způsobem defektní, že na rozdíl od ostatních třeba savců máme podstatně méně rozvinutou schopnost vnímat čich, což se ukazuje, že vůbec není pravda. Když dělali experimenty, kde srovnávali citlivost čichu lidí a myší a psů na konkrétní odoranty, tak zjistili, že člověk v některých případech je mnohem citlivější na určité odoranty, než jsou třeba myši. Myši jsou považovány za takový jako nejcitlivější zvíře, který prostě dokáže vyčichat úplně všechno. Tak pro některé odoranty jsou lidi mnohem citlivější a pro jiné odoranty jsou myši citlivější. To znamená, je to spíš o tom, že se úplně nepřekrývají ty věci, na které my jsme citliví a ty, na které jsou myši citliví. Jo, takže prostě lidi jsou schopní rozeznat 1000 druhů vín, což myš by asi nebyla schopná rozeznat, nebo nějaký květiny, nebo něco podobného, parfémy, nebo takhle, což asi myš by třeba jí to připadalo stejný, a myš zase dokáže třeba rozpoznat různý druhy hnícího něčeho, nebo nevím. Nechci to zlehčovat, jo, určitě to dává nějaký evoluční smysl, ale jenom tím chci říct, že fakt se jako ukazuje, že schopnost lidí vnímat čichem je vlastně velmi srovnatelná s těmi ostatními obratlovci. Zase často v učebnicích se píše, a ve starých verzích téhleté přednášky jsem to taky dával furt dál, než jsem si přečetl relativně recentní článek, který to rozbourává, že člověk je schopen vnímat, to se píše, to už není pravda, se píše, že člověk je schopen vnímat asi, nebo rozlišit asi 10 000 různých látek, tak podle těch posledních výzkumů to bude zhruba 1 000 000 různých látek, aspoň teoreticky. Jo, takže jako zdá se, že jako aspoň principiální schopnost vnímat čichem různé věci u člověka je jak říkám, srovnatelná s ostatními zvířaty. To, že čich možná tolik nepoužíváme a to, že ho nemáme tolik vycvičený, zejména když žijeme ve městech a tak dále, kde prostě těch čichových věmů je méně nebo jsou různě omezené, tak je jisté, že nejsme asi tak dobře vycvičení v tom vnímání, nebo možná jsme vycvičení ve vnímání jiných druhů pachů, než jsme třeba byli někdy v evoluci. Každopádně schopnost lidí rozlišovat různé pachy je velmi vysoká, mnohem vyšší, než se vždycky myslelo. Tak, ty odorantové receptory jsou zpřeženy s G-proteinem, to už jsem říkal. Ten G-protein se často označuje jako G-OLF. Ne golf, ale G-OLF. Ale je to v podstatě klasický GS-protein. To znamená, že v aktivované formě aktivuje adenylacyklázu a zvyšuje hladinu CAMP. A ta zvýšená hladina CAMP otevírá CAMP-dependentní kanály, sodíkové kanály, a způsobí depolarizaci těch buněk. Tady jenom ukážu paralelu. Tady máme CAMP-dependentní kanály, které se otevřou. V retině jsme měli CGMP-dependentní kanály, které se uzavřely, protože se snížilo množství CGMP. Je to stejný typ kanálů, které jsou dependentní na cyklické nukleotidy, akorát vidíte, že ten mechanismus je tady opačný. Ještě jedna zajímavá věc z hlediska elektrochemie nebo elektrofyziologie. Ten G-OLF neúplně přímým mechanismem, ne přes CAMP, ale nebo složitěji přes CAMP, způsobí taky otevření chloridových kanálů. A otevření chloridových kanálů způsobí
otevření chloridových kanálů způsobí. Tak, za normálních okolností je správná odpověď hyperpolarizaci nebo repolarizaci. Tady to ale neplatí. Neplatí to tady proto, že koncentrace chloridových iontů uvnitř toho neuronu je vyšší než koncentrace chloridových iontů v tom hlenu, ve kterém je ten neuron zapuštěn. Takže při otevření chloridových kanálů tady to nepovede ke vtoku chloridu dovnitř a hyperpolarizaci, ale naopak to povede k tomu, že chloridové anionty tečou ven z buňky a prohlubují tu depolarizaci, kterou způsobují ty otevřené sodíkové kanály. Takže zase něco, co je neobvyklé, ale jistě u zkoušky to rádi uslyšíme. Tak. Máte nějaké dotazy k Čechu? Ano. Asi nepochopila, jaký je teda ten funkční dopad toho, že se to z těch jako alel spojí v jednom místě. Jo, ten smysl toho, že se to propojí v jednom místě, je, abychom jeden typ signálu přenášeli jedním způsobem někam dál. Jo, to znamená, aby to nebylo tak, že prostě někde tady jedna mitrální buňka dostane signály z několika různých receptorů, protože by asi bylo komplikovaný to potom zpracovat, co to vlastně jako znamená. Jo, takže v té první fázi se všechny stejné signály spojí dohromady a pak samozřejmě je nějaký komplikovaný procesování časový a tak dále. Tak je možný, že dvě látky, které mají jako úplně jinou strukturu, dokážou vyvolat stejný pak. Třeba jako to je to s tou mandlovou vůní, No, to je prostě daný tím, že ty receptory jsou taky jako promiskuitní, no? že se na ně váže prostě jeden receptor je schopen odpovědět na mnoho různých látek. Jako ve farmakologii, nebo takhle, když si vzpomenete z loňska, když jsme si říkali o aspirínu, o kyselině acetylsalicylové, že blokuje enzym. Ale no tak. Aspirin blokuje cyklooxygenázu. Dobře. Cyklooxygenázu. A cyklooxygenáza ze normálních okolností, jejím substrátem je kyselina arachidonová. Kyselina arachidonová a kyselina acetylsalicylová na první pohled nevypadají ale vůbec podobně. Ale pro ten enzym vypadají dostatečně podobně, aby si je spletl prostě. Jo, takže tady prostě, když se podíváte někam do literatury, tak jsou třeba u některých těch odorantových receptorů je vlastně celá ta škála těch chemických látek, které aktivují. A fakt někdy jsou jako extrémně odlišní. Mimochodem u chuti uvidíme něco podobného. Jo, jakože že vlastně nejsou úplně specifický pro jednu věc a prostě nějak to tam se vleze a aktivuje to. Tak to je. A zároveň naopak, jedna látka může aktivovat víc receptorů. Tak, kdo to dokáže odpovědět? Už jsme si všechno k tomuhle už jsme si řekli. Jak je možný, že přestaneme být citliví na nějaký pach? To ne. Výborně. G-protein je fosforilován, zablokuje s pomocí arestínu a je tam normální desenzitizace, tak jako u všeho dalšího. Jo? To jako samozřejmě nevylučuje, že není nějaká desenzitizace i na centrální úrovni, kdy si prostě nějakýho věmu přestaneme všímat, protože pro nás není důležitý, ale na úrovni molekulární je to úplně stejný jako u toho rodopsínu, když jsme si říkali, pomocí té kinázy a to. Úplně stejný mechanismus. Ještě jsem viděl nějakou zvednutou ruku, ne? Dobře. Tak, postoupíme tedy k chuti. A zatímco u zraku a čichu toho víme už poměrně hodně, tak u chuti už vidíte, že jsou tam nějaké velké mezery, které prostě pořád úplně nemáme. Jaké... Vidím, že jste trochu nespokojený s tou odpovědí. Které chutě běžně rozeznáváme? Sladká, slaná, kyselá, hořká, umami. Výborně, klasických pět chutí, nebo 4+1, řekněme. Dneska se ukazuje, že těch chutí je asi víc.
čím dál víc důkazuje, že existuje chuť mastná, to znamená chuť pro mastné kyseliny a tuky, že je asi specifická chuť. Spekuluje se, že existuje nějaká chuť jako kovová, jo? Když prostě cucáte něco kovového, tak to má nějakou klasickou chuť. Takže jsou asi pravděpodobně nějaké další chuti, ale u těch nejsou ještě charakterizovány přesně ty receptory, jestli to vlastně vůbec samostatné chuti jsou. Takže ty necháme stranou a budeme mluvit o těch pěti. Z těch pěti, tři jsou relativně dobře prozkoumané a víme přesně, jaké receptory jsou zodpovědné za ty chuti. A to jsou sladká, umami a hořká. Za tyhle ty tři chuti jsou zodpovědné receptory spřažené z G-proteiny, takže zase podobné jako všechno, co jsme si říkali doteď, které patří do skupiny chuťových receptorů, čili taste receptors, které se označují jako TR. A máme dva typy, takže máme T2R a T1R. Čili jsou dva typy těch chuťových receptorů, T2R a T1R. Ještě to bude komplikované, ještě tam něco dodám, jo? Takže ještě to není hotový, jestli vás to mate. U té hořké chuti, ty T2R receptory, jich máme v genomu funkčních kolem 40, takže máme zhruba 40 různých receptorů pro hořké látky. A zase tady ta specifita není úplně 100%, to znamená, některé ty hořké receptory, nebo receptory pro hořkou chuť, dokážou odpovídat na několik různých látek. Z toho počtu těch genů pro hořké se ukazuje, jak evolučně důležitá ta hořká chuť je, protože evidentně v evoluci nás měla varovat přesně před nějakými toxickými látkami. Velmi často hořce chutnají látky, které opravdu toxické jsou, různé alkaloidy a tak dále. Samozřejmě my dneska v kultuře jsme se naučili jíst ty nejedovaté hořké věci a chutnají nám a přijdou nám zajímavé, jako je čokoláda, čekanka, nevím co všechno, salát, že je takový nahořklý, čaj a tak dále. Nicméně v evoluci ta hořká chuť znamenala nějaký nebezpečí a proto máme tolik různých genů pro ty T2 receptory. Jak je to s těmi T1 receptory? T1 receptory mají tři podtypy, 1, 2 a 3, a fungují vždycky v heterodimeru. Takže dva různí členové té T1R skupiny musí se exprimovat společně, aby vytvořili funkční receptor. A to jsou právě ty receptory pro sladkou a pro umami chuť. Ta sladká chuť se skládá z receptorů 2 plus 3, to znamená T1R2 a T1R3. A ta umami se skládá z 1 plus 3. Takže T1R1 a T1R3 jako heterodimer. V literatuře se dočtete, že za umami chuť jsou taky, nebo možná částečně zodpovědné, taky ty metabotropní glutamátové receptory, mGlur, a taky ve starších verzích téhle přednášky jsem to i říkal. Ale ta jejich přesná role v té detekci umami není dobře prozkoumaná. Takže je to možné, a když se dělali nějaké knockoutové studie u myší, kde jim knockoutovali ten konkrétní mGlur receptor, tak oni opravdu byli nějak jako méně schopné rozlišovat tu umami chuť, ale není to úplně jako jasný. Rozhodně nezmizela ta chuť, jako pořád byly schopné, takže možná v tom hrají roli, možná v tom nehrají roli a je otázka jak velkou. Ale tyhle ty chuťové receptory opravdu dělají to, co mají dělat. Co je mimochodem ligandem pro ty umami receptory? Nebo co, jaké ligandy jsou? Tak glutamát je ten prototypický určitě, ale i spousta jiných aminokyselin aktivuje tenhle ten receptor, je schopná aktivovat, takže je to taková jako chuť masa, fermentované soji a takových prostě různých, kde je hodně aminokyselin. Ale když se podíváte na složení různých polívek a tak dále, tak tam objevíte spoustu jiných látek, které nemají vůbec nic společného s aminokyselinami, ale taky aktivují tenhle ten receptor, a to je třeba inozinát sodný, to znamená inozín, je schopen taky
tenhle ten receptor aktivovat. Někdy se podívejte na to složení, objevíte tam spoustu zajímavých věcí. Proč tam dávají tyhle podivné věci jako inozín? No, protože glutamát, o glutamátu se říkalo, že je strašně nebezpečný, což není pravda, ale říkalo se to tak, aby tam mohli napsat, že to je bez glutamátu, tak museli vymyslet něco jiného, co aktivuje tenhle ten receptor, a to jsou třeba ty inozináty a tak další, ty další věci. Tak. Jo. Řekli jsme si, že to jsou receptory spřažené z G-proteiny, a tím G-proteinem asi pro všechny z nich, ale tady už se dostáváme do věcí, které nejsou dobře prozkoumané, je G-protein, který se jmenuje gustducín. Což je samozřejmě aluze na transducín. Gustducín. A u toho gustducínu není dobře prozkoumaná jeho další signální dráha. To znamená, najdete publikace, které říkají, že aktivace gustducínu zvyšuje CAMP, najdete publikace, které říkají, že snižuje CAMP, najdete publikace, které říkají, že zvyšuje inositol trisfosfát. Není to úplně jasné. Dokonce existují práce, které říkají, že po aktivaci těch sladkých receptorů, cukry, se aktivuje ta CAMP dráha, a když je aktivujete umělými sladidly, tak se aktivuje ta IP3 dráha. Jestli to je pravda nebo ne, těžko říct. Není to úplně jasný, jak to funguje. Ty buňky, které detekují chuť, to znamená ty samotné detektory chuti, jsou umístěny kde? Co jsou ty orgány chuti? Na to někdo musíte říct dost nahlas, abych to celý slyšel. Chuťové pohárky, výborně. Chuťové pohárky, které obsahují většinou několik různých buněk, nebo mnoho různých buněk, které mají různé receptory na sobě exprimované. A proč o tom mluvím? Mluvím o tom proto, že ty samotné chuťové buňky tady nejsou neuronální buňky, jsou to nějaké pozměněné epitelové buňky, a ty po své aktivaci, ať už teda ta kaskáda je jakákoliv, tak musí nějak těm nervovým buňkám, tomu neuronu, dát vědět, že byly aktivovány. Ty chuťové buňky používají velice zvláštní neurotransmitér, a tím je ATP. To znamená, oni vylučují ATP na ten dendrit toho neuronu, toho chuťového neuronu, který tam aktivuje skrz ATP receptory, tak ho aktivuje a převádí ten signál dál. Je to poměrně neobvyklá neurotransmise, nebo jestli tomu říká vůbec neurotransmise. To ATP není vůbec ve vezikulách, čili není to klasický synaptický přenos, jsou tam nějaké kanály, které to exportují, a je to docela zajímavý a zase ne úplně 100% prozkoumaný mechanismus. Zbývají nám dvě další chutě, u kterých už přesně nevíme, co je jejich receptorem. A to je chuť slaná a kyselá. Slaná chuť je tedy obvykle chuť sodíku, sodných jontů, ale taky draslík a některý další alkalický kovy tu slanou chuť dokáží vyvolat taky. A zdá se, že tím receptorem pro slanou chuť je nějaký jontový kanál, zřejmě sodíkový jontový kanál, a zřejmě patří do poměrně veliké skupiny, veliké rodiny epiteliálních sodíkových kanálů, které se jmenují jinak, veliká skupina různých receptorů. A zřejmě jeden z nich možná je tím senzorem slané chuti. Ale jak říkám, pořád to není definitivně stanoveno. Pro kyselou chuť je receptorem zřejmě nějaký protonový kanál, nějaký kanál pro protony, protože samozřejmě protony, ta reálná kyselost, nízké pH, je tím hlavním stimulem pro kyselou chuť. V poslední literatuře jsem jako hlavního kandidáta našel kanál PDK, což je kanál, který je mutovaný u nemoci policistických ledvin, čili polycystic kidney disease. PKD, omlouvám se. Ale jestli to tak je nebo není, tak to zatím není jistý, proto dávám do závorky.
Dokonce ty poslední práce, které jsem četl, říkají, že je docela možné, že pro vnímání kyselé chuti je potřeba, aby to pH kleslo uvnitř těch buněk, které to vnímají. Proč to tak říkají? No, protože organické kyseliny, které se do těch buněk dostávají s nás, tak chutnají kyseleji při stejném pH, než anorganické kyseliny, které se do té buňky dostávají hůř. Takže je možný, že to vnímání probíhá nějak úplně jinak. Že to zatím nechme takhle. Poslední věc chuti, a doufám, že to všechno stihneme. Možná jste slyšeli o proteinu, který se jmenuje mirakulín. Neslyšeli? Je to protein, který je z jedné z západoafrické, z takový bobulí západoafrické rostliny. A to je protein, který mění vnímání kyselé chuti na sladkou chuť. Znamená, že žvíkáte ty bobule a potom si vezmete citron a ten citron chutná sladce. Jak to funguje? Funguje to tak, že mirakulín při normálním pH, při pH 7, je antagonistou sladkých receptorů. On se naváže na ty sladké receptory a nic nedělá. Ale při nízkém pH se z antagonisty stane agonista, on začne aktivovat ty sladké receptory a proto vlastně ta kyselost chutná sladce. Vlastně přebije tu kyselou chuť a chutná sladce. Je to taková zajímavá věc. A no. Tak, co nám zbývá v posledních 5 minutách? Zbývají nám všechny mechanoreceptory, to znamená sluch, hmat, propriocepce, rovnováha, barorecepce, všechny tyhle osmorecepce. Všechny tyhle ty mechanoreceptory mají stejný nebo velmi podobný mechanismus účinku. V podstatě, nebo mechanismus fungování. V podstatě fungují tak, že máme jontový kanál, kationtový kanál obvykle, relativně nespecifický kationtový kanál, který je umístěn v membráně, často je ukotven na cytoskelet. A tenhle ten kanál se otevře, když na něho zatlačíme, nebo když za něho potáhneme, nebo když se deformuje ta membrána nějakým způsobem, tak dojde opravdu mechanicky, fyzicky k tomu, že se ten kanál prostě otevře. Takovým prototypickým typem tohoto mechanoreceptoru jsou osmoreceptory, nejlépe studované u bakterií, ale funguje to zřejmě podobně i u savců, kde v podstatě ten kanál je, takhle si představte tu bakteriální buňku, a když se změní osmotický tlak a ta buňka se začne nafukovat, tak ten kanál se otevře a signalizuje, že se změnil osmotický tlak. A zase naopak, když se ten osmotický tlak změní na druhou stranu, tak ta buňka se zmenší a ten kanál se uzavře. Takhle pravděpodobně fungují osmoreceptory u nás v hypotalamu, které měří osmolaritu krve. Ty ostatní, všechny ostatní mechanoreceptory, o kterých jsem mluvil, fungují stejně, až na to, že jsou vlastně vždycky upevněné k nějakým strukturám, které se nějakým způsobem pohnou. U tlaku a dotyku je to poměrně malý tlak, který způsobí vlastně zatlačení na tu membránu a otevření toho kanálu. U sluchu, kde máme ty vláskové buňky, tak tam ty vlásky v podstatě se hýbou v té vibrující tekutině nebo v té posunující se tekutině. A jak se pohybují proti sobě, tak jsou vlastně propojené dohromady a tahají doslova za ty kanály a otevírají je jedním směrem a druhým směrem je třeba neotvírají, takže dokáže se vlastně poznat, kterým směrem ta vibrace prochází. To též pro rovnováhu a zrychlení a tak dál. To znamená, ty mechanoreceptory jsou všechno jontové kanály, akorát o jaké jontové kanály se jedná, se u většiny z nich neví. Zase asi budou patřit do té veliké rodiny jinak epiteliální sodíkové kanály. Teďka úplně poslední články říkají, že co se týče hmatu, tak tím receptorem je asi kanál, který se jmenuje piezo, což je z nějaké mutace u drozofily, to je celkem jedno. Jmenuje se piezo, existuje několik typů a zřejmě to jsou ty, které jsou zodpovědné za hmat, ale u těch ostatních ta jejich přesná identita pořád není známa. Zase si srovnejme, zatímco u retiny to máme všechno hezky na jednom místě a můžeme to dobře studovat, hmat, baroreceptory, jejich pár někde, prostě je to hrozně těžký studovat, takže proto se to úplně přesně neví. Takže to byly celý mechanoreceptory, kterých je milion, ale prostě pořádně nevíme, jak fungují. Poslední věc je detekce tepla a chladu. Tady se to ví docela dobře, když jsem si je teda nechal nakonec, ale ví se to poměrně dobře, jak fungují. Jsou to opět jontové kanály, k
které opravdu odpovídají na změnu teploty. Ten receptor pro teplo, to znamená pro zvýšenou teplotu, je kanál, který se jmenuje TRPV, což znamená Transient Receptor Potential, což je veliká zase skupina kanálů, a to V znamená vaniloidní, tak si řekneme, proč se jmenuje vaniloidní. A ten receptor pro chlad se jmenuje TRPM. To M už jsem zapomněl, co znamená, ale něco to znamená, dokonce TRPM8. Prostě těch TRP receptorů je milion, takže kanálů. Jak to funguje? Jak je možný, že při zvýšení teploty se ten kanál otevře a při snížení teploty se zase otevře ten druhý? Neví se to úplně přesně, protože ty krystalové struktury je docela těžký udělat, ale ta hypotéza, která má největší podporu, je asi taková, že máte ten iontový kanál, který sedí v té membráně a má ten svůj por, a pak u toho kanálu máte nějakou doménu, která není dobře strukturovaná. Nemá tam moc žádný alfa helixy a žádný takový ty jako pevný struktury, ale prostě jenom tak jako vlaje v té tekutině. Jo. Vzhledem k tomu, že termální pohyb se zvyšuje se zvyšující se teplotou, tak prostě čím ta teplota je vyšší, tím víc ta doména vlaje kolem. U toho TRPV receptoru, ten, který se otevře při zvýšené teplotě, to funguje tak, že čím víc ta doména vlaje, tím větší je pravděpodobnost, že ten kanál bude otevřený a dochází k depolarizaci. U toho TRPM receptoru je to naopak. Tam čím víc ta doména vlaje, tím je vlastně větší pravděpodobnost, že ten kanál bude zavřený. Jestli to dává smysl. V podstatě, když ho ochladíte, ten TRPM receptor, pravděpodobně, tak ta vlající doména se zasekne v uzavřeném, prostě v uzavřené konfiguraci a ne, obráceně, pardon. Když ho ochladíte, tak ona stuhne v otevřené konfiguraci a tím pádem je ten kanál otevřený a jakmile ho začnete ohřívat, tak ta doména začne zavírat. Jako hrubý princip. Neví se to přesně, jo? Protože prostě, jak máte ty nestrukturované proteiny, tak udělat jejich krystalovou strukturu je hrozně veliký problém, protože vám to tam vlastně vlaje v tom krystalu a nemůžete to dobře rentgenovým zářením vyfotit. Tyhle ty dva receptory mají taky svoje umělé ligandy, to znamená, i když reagují na teplotu, tak je můžeme farmakologicky aktivovat. A vy samozřejmě ty ligandy znáte, pro ten TRPV to bude, ono jich teda víc, ale ne. Umělým ligandem pro TRPV, ne umělým, přírodním ligandem pro TRPV je kapsaicín, což je ta látka v chili, papričkách, ale existuje jich mnohem víc, třeba v pepři je úplně jiná látka, která dělá to samý, ale je jiná, není to kapsaicín. A kapsaicín je vaniloid, patří do skupiny vaniloidů a proto TRPV se jmenuje vaniloidní. Kapsaicín a TRPM má taky umělý ligand, nebo nepřirozený ligand, a to je, co chladí? Máta a ten peppermint. Jak se jmenuje ta látka? Mentol? To je ta hlavní účinná látka, účinná látka máty, prostě je mentol, který zase naopak otevírá ten TRPM kanál. To M tam neznamená mentol, ale klidně si to tak můžete pamatovat. Jo. Tak, nějaké dotazy? Ne? Tak to je všechno.